Remember jumping off the bridge on the west side. What a time to be alive. Love took us for a ride that we never dreamed. Never knew we caused a scene. January 3rd, 103. A casualty of love we bring. It's okay, baby, just breathe. I know we'll swim against the stream. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska si ukážeme nastavení výkonu na Impactu M3 a následně střelbu na 50 a 100 metrů a porovnáme si slagy a diabolky. Tak teď si ukážeme nastavení a vyladění výkonu na Impactu M3. K měření a ke střelbě budeme používat diabolky ESB King Heavy 2,2 gramů a pro ty je zhruba optimální rychlost kolem 280 až 285 metrů za sekundu. První, co si zkontrolujeme, tak je tlak na druhém regulátoru, který nám přibyl na Impactu M3. Ten je z výroby nastaven zhruba na 155-160 barů, což je v pořádku, to si necháme, na ten šahat nebudeme. A nastavíme si kolečko mikroadjusteru na číslovku číslo 16. A makroadjuster na pozici číslo 5. Dále si nastavíme přední otvírání jehly ventilu na 4. čárku, což je maximální otevření. A zkusíme si změřit rychlost. Rychlost máme 238 metrů za sekundu, takže teďko přidáme tlak na regulátoru, aby jsme se dostali na požadovanou rychlost. Rychlost si nastavíme zhruba o 10 až 15 metrů za sekundu víc tlakem regulátoru a pak ubereme nastavením předního otvírání ventilu. Tak jdeme si nastavit tlak. Na nastavení tlaku budeme potřebovat imbus velikosti 2,5 a přidáváme povolováním regulátoru. To můžeme dělat pod tlakem, ubírat tlak můžeme pouze při vypuštění vzduchu. Tak, tlak si nastavíme na zhruba 130 barů. Tak máme nastaveno 130 barů a zkusíme další výstřel. Tak rychlost se nám zvedla na 298 metrů za sekundu, což je dostatečný a teď si ubereme výkon na 280 metrů za sekundu utažením předního otvírání jehly ventilu. Tím se nám trošku zkonzistentní střelba. Utáhli jsme zhruba o 2 otáčky. A máme rychlost 281 metrů za sekundu, což je dostačující a teď si ukážeme střelbu na 50 metrů. Tak teď si nastřelíme zbraň a ukážeme si střelbu na 50 metrů. Tak zbraň máme nastřelenou a dáme si 10 ran na terč na 50 metrů.
Tak máme nastřeleno a jdeme se podívat k terči na zásahy. Tak zde vidíme výsledek střelby na 50 metrů s diabolkami JSB King Heavy 2,2 gramů. Rychlost byla zhruba 285 metrů za sekundu. Výsledek si myslím, že je velmi dostačující. Poslední ránu jsem si trošku utrhnul. Teď si posuneme terč na 100 metrů, zkusíme si střelbu na 100 metrů. Potom si nastavíme zbraň na vyšší výkon pro slagy a zkusíme si střelbu na 50 a 100 metrů slagami. Teď jsme si posunuli na 100 metrů a pojďme si tady ukázat střelbu na 100 metrů. Tak zde vidíme výsledek střelby na 100 metrů. Myslím si, že první terč je velmi dostačující, i když nám začal trochu foukat vítr a zásahy se nám malinko posunuli, ale u druhého terče se nám to uklidnilo a myslím si, že tohle je výborný výsledek na 100 metrů. A teď si nastavíme zbraň na slagy, zvedneme trošku výkon a vyzkoušíme střelbu na 50 a 100 metrů slagami, které ve větru a na větší vzdálenost jsou o něco lepší. Tak teď si ukážeme střelbu slagami. Budeme používat slagy z preslagu o váze 2,7 gramů a pro slagy je lepší nastavit na zbrani jak vyšší rychlost, tak vyšší tlak regulátoru, tak si jdeme nastavit zbraň pro slagy a ukážeme si střelbu na 50 a 100 metrů. Teď máme rychlost zhruba 256 metrů za sekundu, tak si malinko přidáme tlak na regulátoru na zhruba 145 barů. Tlak máme zhruba 140 barů, ještě si malinko přidáme na otvírání jehly ventilu. Pro slagy se mi osvědčila rychlost kolem 280 metrů za sekundu. Tak máme rychlost nastavenou na 282 metrů za sekundu, což je optimální a jdeme si zkusit střelbu na 50 metrů. Tak teď si ukážeme střelbu na 50 metrů slagami. Používáme slagy z preslagu o váze 2,7 gramů a budeme střelit rychlostí zhruba 280 metrů za sekundu.
Tak teď jsme si posunuli na 100 metrů a jdem si tedy ukázat střelbu na 100 metrů. Tak zde vidíme výsledek střelby na 50 a 100 metrů. Střelili jsme slagami z preslagu o váze 2,7 gramů, rychlostí kolem 280 metrů za sekundu, což je zhruba kolem 110 joulů. Tohle je výsledek na 50 metrů, který je stejný, ne-li lepší než s diabolkami. A na druhém terči vidíme výsledek na 100 metrů, který je, myslím si, plně dostačující. A na to, že jsme zbraň vybalili z krabice, nastavili výkon a šli střílet, tak je to velmi dobrý výsledek a myslím si, že po vyladění zbraně, což je u impaktu velmi důležité si ho vyladit, tak by byl výsledek ještě o něco lepší. Tak dneska jsme si ukázali asi nejpopulárnější vzduchovku od švédské firmy FX Airguns, konkrétně model Impact M3. Ukázali jsme si střelbu s diabolkami a slagami jak na 50, tak na 100 metrů. Obrovská výhoda této vzduchovky je její možnost nastavení. Můžeme zde zvenku nastavit tlak na regulátoru, přítlak bicí pružiny i otvírání jehly ventilu. Tato vzduchovka je spíše určená pro pokročilejší střelce právě z důvodu možnosti jejího nastavení. Používali jsme dneska zde moderátor od firmy Donnyfly, konkrétně model Sumo a optiku Element Optics Helix 6 až 24x v první hoskové rovině. Děkujeme za zhlídnutí, dejte like, odběr a sledujte další naše videa. Love took us for a ride that we never dreamed.